kráva číslo katalogu 16. Je to kvalitní prvokolka, myslím si, že z téhle kolekce určitě nejlepší končetiny, ale má tam drobný vady v lemeni, trošinku tu přední struky pro nálevky, ale jináč typově moc hezký zvíře. Takže třetí místo 16. Druhé místo je kravička číslo katalogu 3. Ale ta kravička určitě vyniká nejlepším takovým typem hloubkama, dobře utvářené vymenu s dobrým předním úhlem, končetiny v pořádku, takže druhé místo kráva číslo katalogu 3. První místo prvotelka v letošním ročníku Odenského poháru je kráva číslo katalogu. Gratuluju, vlastně nejharmoničtější, to je nejlepší zvíře krásného užitkového typu, slušných hloubek, dobrou horní linii, dobře utvářeným vymenem, dobře rozmístěnými a postavenými struky, končetiny suchý, takže vítězka prvotelek kráva číslo katalogu 2.